Že by se tu měla založit za... No, nudistická pláž. No, to je nápad, co? Přeci nebudeme dělat celý Evropě šaši. My jsme je 40 let dělali zadarmo, proč bychom je teď nedělali dál za peníze? Lesson number one. My jsme žádný podvodníci, jak se řekne německy. Untervassermani, rozumíš? To se jim bude líbit, těm Italům, co? Slunce, seno, erotika. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.